poprosila bych paní Ivanu Štouštovou a Boha. Já bych se zaměřila na střídavou péči, zejména z pohledu práva a z hlediska důvodové zprávy, z hlediska efektivnosti právních norem a z hlediska toho, jakým způsobem by měly právní normy ovlivňovat a uspořádávat společenské vztahy. Jak jsem byla informována, další kolegyně právnička srovná právní úpravu předchozí, dosavadní a určitě další dopady, případně i pohled z hlediska domácího násilí, tudíž se vyhnu této části, aby pro vás nebyla důležitě byla opakovaná. Chtěla bych říct, že pokud se jedná tedy o nějakou právní normu, která je zde tedy předpokládána, pak by už z hlediska toho legislativního procesu měl být zvažován i dopad té právní normy a určitá její efektivnost. To znamená, měly by být zhodnoceny podmínky, za které ta norma vzniká, jak bude ovlivňovat společenské vztahy, což je potom důležité nejenom pro interpretaci právních norm, ale zejména pro její aplikaci. Orgány, které budou tedy tu konkrétní normu na ty právní vztahy a podobně. Chtěla bych říct, že mám za to, že tato právní norma, respektive tato úprava vzniká ze situace, kdy do určité míry je soudnictví vystavováno kritice určitých skupin takzvaných militantních rodičů, větší části otců, kteří se snaží soudce do určité míry zastrašovat, do určité míry znevažují její práci, ať už nevhodnou a nemístnou a naprosto nepravdivou kritikou, na určité míře i tím, že se snaží jejich práci stěžovat právními prostředky, legitimními právními prostředky, který jim právní řád umožňuje, a to jsou například nekonečné stížnosti, námitky, podjatosti a podobně, což ve svých důsledcích vede k tomu, že jedno ze základních práv dětí na to, aby jeho záležitosti byly rozhodnuty v přiměřené míře, je z toho důsledku porušováno. Za této situace potom dochází i k tomu, že ta soudní řízení jsou provázena i vypracováním soudně znaleckých posudků, kdy se z mého pohledu dostáváme k tomu, že nerozhodují nezávislí a nestranní soudci, jak by tomu mělo v právním státě být, ale do určité míry rozhodují psychologové soudní znalci, kde tedy, jak už tady zaznělo, ta názorovost toho znalce je do určité míry předurčena. Na druhou stranu tím dochází i k tomu, že jsou podceňovány názory odborníků. Pokud někdo předkládá zprávu a paradoxně to může být i soudní znalec, který nebyl jmenovaný soudem, pak se k těm zprávám nepřihlíží. To znamená, nejsou velmi často zvažovány dopady, které má určitá porozvodová, někdy i třeba předrozvodová situace na psychiku dětí. A v čem považuji velký problém tedy současného rozhodování o dětech je skutečnost, že zájem dítěte není podrobně specifikován, není nikde upraven. To znamená, je to takové prostředek k tomu, abychom za něj mohli skrýt cokoliv. A v případě těch nových návrhů se domnívám, že zejména za něj skrýváme zájem obou rodičů. Vytrácí se nám, co konkrétně přinese ta střídavá péče na dopad rodičů, na dopad těch dětí. Pokud bych vycházela z té interpretace zákona, kde se samozřejmě nebo právní normy, kde se mimo jiné vychází i z důvodových zpráv tomu zákonu, je tedy skutečně důležité, co měl zákonodárce na mysli, pak k návrhu pana poslance Staňka má několik výhrad a domnívám se, že velmi zásadních. Především bych chtěla říct, pokud se jedná o zhodnocení platného právního stavu, nemohu souhlasit s tím, že je značně omezen, tedy využívání institutu společné střídavé péče a stejně tak i z toho, jakým způsobem jsou předkládány výzkumy z jiných zemí. Chtěla bych říct, že v rámci těch porozumění,
soukromých úprav v podstatě neexistuje žádný relevantní statistický výzkum, z kterého bychom mohli vycházet, zda jsou ty určité formy výchovy vhodné či nejsou. V podstatě, pokud je zde prezentovány zahraniční zkušenosti, zejména zkušenosti Spojených států, pak bych chtěla říct, že ve Spojených státech je zcela postaveno najisto, že podobné úvahy a podobné diskuze vedou vždy dvě zájmové skupiny. Jedna skupina otců, kteří se snaží tedy nějakým způsobem získat určitou situaci na té porozvodové situaci, na druhé straně i skupina matek. Ve Spojených státech je řada států, které nemohou nařídit střídavou péči bez souhlasu obou rodičů, což je to, co třeba v tomto zákoně já osobně postrádám a co i v té důvodové zprávě chybí. Je třeba si uvědomit i to, že řada rodičů žádá, kdyby ty prvotní návrhy na uspořádání té porozvodové nebo porozvodové situace, anebo v situaci, kdy rodiče spolu nikdy nežili a najednou se tedy jeden z rodičů domáhá, to se o dítě stará, jsou vedeny nejrůznějšími motivacemi, nikoli v tu chvíli nejlepším zájmem dítěte. Řada matek navrhuje střídavou péči, možná i z toho, co tu zaznělo, aby umožnila otci se podílet, aby si umožnila profesní růst. Ten zájem dítěte vyplyne až v rámci toho řízení, kdy si skutečně oba rodiče mohou uvědomit ty své role. Stejně tak nemůžeme pominout i to, že řada otců má zájem na tom, aby se do určité míry rozdělilo výživné mezi oba partnery, má zájem na tom nějakým způsobem své partnerky dále sledovat. Tady se asi dostaneme k tomu domácímu násilí, protože předpokládám, že nikdo nepochybuje, že ve společnosti existuje. Z těch výzkumů je potom třeba hledat i to, jaká forma tedy tomu dítěti vyhovuje. Nelze vycházet z toho, že to, co soud rozhodne, je vždycky v praxi realizováno. Mnoho rodičů se rozhodne pro střídavou péči v době rozpadu toho vztahu, aby oběma rodičům zůstala zachována formální podíl na výchově, ale v praxi se ta střídavá péče nerealizuje. Pokud jsou rozchopní rodiče ten stav nějakým způsobem akcentovat, už se na soud neobrací, čili soud nemá v podstatě žádnou zpětnou vazbu, jak jsou ta soudní rozhodnutí plněna. Zase obráceně, soud svěří dítě do péče jednoho z rodičů a ten další vývoj ukáže to, že dítě postupně inkluduje druhému rodiči a vytvoří se mezi tou rozpadlou rodinou střídavá péče nebo v jiném případě, pokud to nazveme termínem kvazi střídavá péče. Máme své praxi případ, kdy otec pečuje o dítě v lichém týdnu vždycky od úterý do neděle, v dalším lichém týdnu od středy do neděle. Oběma rodičům to tak vyhovuje, ale zejména to vyhovuje dětem. Tento způsob uspořádání těch rodinných vztahů v podstatě dala praxe. Čili neexistují v tuto chvíli žádné relevantní výzkumy, které by prokázaly, zda jsou tedy skutečně děti svěřovány v omezeném počtu, protože nemáme žádné statistiky, kolik rodičů žádá o střídavou péči, kolik rodičů skutečně v závěru toho řízení na té střídavé péči trvá. A dále tedy nemáme ani to, jak střídavá péče tedy byla úspěšně realizována na dítě. To znamená, ty statistické výzkumy, kterými se zde operuje, jsou naprosto zavádějící a myslím si, že mají právě potrhnout tedy zájem té skupiny, která chce tu střídavou péči prosadit. Osobně to vnímám skutečně jako omezení rozhodovací praxe soudců a soudky. Můžeme diskutovat o tom, jestli jsou mezi nimi kvalitní jedinci nebo nekvalitní jedinci, ale z druhé strany o základních lidských právech by měli s konečnou platností soudci rozhodovat. To znamená, měli by celou tu škálu, kterou jim zákon ukládá, zjistit. Jedním z nich je zájem dítěte. Tady jsme hovořili o tom, že je potřeba tedy přesně stanovit, co ten zájem dítěte. Nevidět práva dítěte a zájem dítěte jenom na to, že dítě má právo na oba rodiče. Vnímejme i to, že dítě má právo na řadu dalších věcí, ale vnímejme dítě jako lidskou bytost s jeho emocemi, s jeho citem. Vnímejme to, že v určitém věku dítě může inklinovat vždycky jinému rodiči nebo
nebo i k jiné osobě. Vnímejme i to, že do určitého věku dítěte je potřebná identifikace s primárním pečovatelem. Tím primárním pečovatelem může být a v mnoha případě je i otec. To znamená, že v tuto chvíli násilné svěřování dětí do střídavé péče je skutečně proti zájmu dítěte. Nesouhlasit s střídavou péčí neznamená tak, jak se vykládají někteří lidé, kteří potřebují tedy ty své argumenty bagatelizovat automatické svěřování do péče matce. Rozhodně ne, ale vnímejme to, že dítě prochází určitým vývojem. Pečuje o něj primární pečovatel, postupně dítě může navazovat určité psychologické vazby k dalším lidem. Psychologové se shodují na tom, že u dětí útlého věku je střídavá péče naprosto nevhodná. Dále je tedy možné střídavou péči, o střídavé péči uvažovat tam, kde rodiče prosperují. A v tuto chvíli bych chtěla říct, že v podstatě pro tu střídavou péči se velmi často tam, kde existuje konsenzus, rozhodují rodiče vzdělaní, rodiče, kteří jsou schopni kooperovat. A tam, kde rodiče jsou vzdělaní a schopni kooperovat, tam zpravidla prosperují jejich děti. To znamená, vnímejme i to, kde jsou zmiňovány klady té střídavé péče, úlohu těch rodičů. Většinou je to skutečně tam, kde ty rodiče jsou vzdělaní, schopni kooperovat. A tudíž by takto nastavili těm dětem i jakékoliv jiné uspořádání, na kterých by se dohodli. Čili jenom tedy závěrem domnívám se, že striktní ukládání soudu rozhodovat o střídavé péči je naprosto nevhodné a nesouhlasím s tím, že by tedy bylo v souladu s mezinárodními úmluvami. Naopak, myslím si, že by bylo porušením práva dítěte, bylo by kvalitativně tedy nedostatečný. A to by bylo tedy z mého pohledu vše. Zároveň bych tedy poprosila paní Langšádovou, zda bych mohla přečíst jenom stručný e-mail, respektive omluvu od paní Ivany Jerešové, která měla vstoupit až někdy. Takže až bude na místě. Děkuji.